Co děláš? Ty to celý poprskáš, člověče. Čemu se směješ? No, těm, tam se dívej, sakra, nevidíš. No to se dívám, to je. To je nějaký humor podle tebe? To je Silvestr, jo, tohle. No, to se zase vycajchlovali. To je zase zábava. Zábavička, haha. Jak se jmenuje ten? Co? Ten malej takovej ten, no. Kaiser. No, to je taky. S tím bych si taky vyzdobil kvartír. A ten vyšší, ten vypadá slušně, ten vypadá hůř jak já. A co nejde? Co? A to je Blábus. No, Blábus. To je jaký takový jméno. Blábus. Jak autobus. No. Víš, jakým jsou balíku? Jakým jsou balíku, víš? To vím, já nevím. O 1000 míň jak já. To ti garantuju. No, to je taky nápad. Prosím tě, vidíš prdlajc přes ty vlasy, dej si to z čela. No, to je na jeden v černým, druhý v bílým a já si před týdnem koupil barevný televizor. Tak na co? Tačko, ale já nevím, když máš tolik řečí, tak udělej zábavu ty. Co, proč já bych no, udělej nějakou legraci pořád, tady povídáš, tak udělej to, legraci. Jsem šašek jako oni, nebo co? No, ne, hele, tak... No ne, tak já to jdu vypnout. Hele, nesahej na to, na co se budu dívat, co budeme dělat, víš? No to já nevím, no tak... Už nikam nepůjdu. Hele, tak teďko, hele, tak si představ, že tady mě máš bavit, tak si tady stoupni. No tebe, viď, budu co? Bavit, ne? Tak já nevím, tak... No, tebe. Máš řeči, tak... Co? No to víš, že jo, to víš, že by to byl chytrý humor. A lepší, rozhodně lepší, než tam u nich, víš? To je taky. Jistě. To by mě taky zajímalo, víš? To by byl, rozumíš, to by chrlilo, nebo Franta z hospody, ten když má den, ty jeho frky, ten by tam měl být. To by byly programy. To by byly, víš? Vidíte zavřené. No, jistě. A proto tam taky není. No hele, tak taťko, hele, tak si tady stoupni a udělej legraci. Buď tě, tak hodnej, ty... udělej legraci. Ale prosím tě, z té Prahy si přijel, člověče, úplně jak zjančené. Taťko. No tak. Tak se nenech pobízet, jeď. No, stoupni si a... No? Ty jseš taky, víš. No, tak bych si stoupnul, že jo. No. Bych si představil, že jsem jako v tom u nich. Že jo, bych si stoup, jak to dělal Franta. Počkej. Co to je? No to byl králik. No, co vyhráš? To byl chytrý humor, ne?